ťažký zápas, doťahovali sme to myslím dvakrát, ale o to som šťastnejší a verím, ako vždy hovorím, silu tohto mužstva, že sme to dokázali otočiť. Trošku mrzí, že to nie je za 3 body, ale perfektné. Dokázali sme sa tomu zoprieť, tie oslabovky od chalánov, perfektne ubranené, odhádzali sa tam do tých strel. Naozaj, naozaj perfektná tímová robota, si myslím. Bolo to ťažké, že oni hráli takou jako urputnou obranu, stáli vzadu a čekali naše chyby a nějaký jsme udělali a naštěstí jsme dali víc gólů dneska, no, ale nebylo to jednoduchý a dva body jsou důležitý. No. Začali jsme jak rozpačitě trošku, no, po druhé třetině jsme se tady trošku něco řekli, třetí třetina už byla dobrá a škoda, že nám vyrovnali. Bohužel jsme tam hráli hodně oslabení, no, jinak si myslím, že dneska jsme mohli vyhrát za 3 body, ale takhle se těžko vyhrává, když celou druhou třetinu hrajeme oslabení, no. Asi hodně mrzí ten gól 2 minuty před koncem, ten break. Mrzí, no, tak škoda je to, protože jsme si to říkali střídání předtím, že pozor, nám neskočí za beky a oni to udělali, no, takže škoda bodu, no. Dneska prodloužení, minule to byly nájezdy, tyhle ty hektické závěry zatím zvládáte, to je pozitivní. Děká, ano. Nějak, nevím. Som rád za to, dneska to bolo v presile, ale tie nájazdy vždycky chalani, niekto sa zoberie a dá ten gól 2, takže perfektné.